Tak, Jana Valašku, máme tady. A Jan Valaška je bez zdravým označení ředitel, ale určitě vedoucí organizace Probiolika. A je také důležitou postavou vlastně fenomén KPZ, což Krabička postavní záchrany v tomto kontextu. Jedná se o komunitu podporované zemědělství, koncept, který jsme tady přijali. A on je jeden ze spoluzakladatelů té první české KPZ-ky. A také vlastně se snaží o síťování alternativ v rámci celé České republiky i mimo Českou republiku. Teď se vlastně vrátil, dnes nebo včera se vrátil z Berlína, kde se vlastně takže vlastně jedná o podobných konceptech. A tak dál bych dal slovo a budeme mluvit v podstatě o takovém novém nebo staronovém konceptu vztahu ke zemědělci jako manželskému svazku. Děkuji. Děkuji za zavedení a za skvělý výzkum a za pozvání na tuto akci. Já tady navážu na mého předřečníka, protože ten koncept komunitu podporné zemědělství kdo si v jedné diplomové práci nazval jako delegovaný zahrádkaření. Takže ta i dvě třetiny nebo jedna polovina těch, který se samozásobě můžou využívat delegovaného zahrádkaření, který představuje ten koncept komunity podporné zemědělství. Proč jsem se to navázal na to manželství, tak kolegové z ekonomické akademie mě inspirovali v tom mým medailonku na webové stránce, protože pro mě z toho nečetli, já jsem taky četl jenom ten svůj, protože jsem ho musel schválit. Tak tam ten koncept popsali právě, to přišlo docela trefný, protože teďko v tom Berlíně jedna skupinka natočila video, kdy skupinka spotřebitelů si opravdu bere svýho zemědělce. Tak já začnu možná trochu ze široka od toho zahrádkaření jako zemědělství, co vlastně my od toho zemědělství čekáme, nebo co bychom od něj měli chtít. A co od něj v současné době dostáváme. Samozřejmě první, co každý z nás napadne, je teda to jídlo, ten konečný produkt, který leží teda na tom půdního supermarketu. Ale já mám pocit, že proto, aby zemědělství mohlo vypadat takhle, a ne tak, jak teďko vypadá, tak by mě mělo být obsažený daleko víc. Měl by mě být obsažený to, že pečuje o krajinu nějakým způsobem, tak aby nějak vypadala. To, že buduje venkov, aby nebyl jenom noclehárna pro měšťáky, jeho místní ekonomiku. Mělo by obsahovat i to, nebo my jsme od ní měli chtít i to, že kultivuje vztahy mezi lidma a vzájem, nejenom na tom venkově, ale ten vztah mezi městem a venkovem. A ten vztah mezi těma dvouma hráčema, čím bližší je, tak tím je důvěryhodnější, tím je transparentnější, tím je z mého pohledu lepší. Aby ta péče třeba o krajinu mohla být skutečně šetrná, skutečně řekněme environmentálně a sociálně přínosná pro všechny, tak ten vztah by měl být co nejbližší. Kromě supermarketů je jako celá řada alternativ, které já jsem tady na té škále trošičku takové arbitrárně z mého osobního pohledu bez výzkumu dál na tuhletu škálu, protože mě Tomáš poprosil, aby se krátce zmínil o fenoménu farmářských trhů, který tady v tom výčtu chybě, jako jeden z současné době řekněme kromě samozásobitelství, nejprogresivnějších způsobů, jak řekněme
se obejít ve supermarketu, tak já jsem je umístil sem s, jako vzdálenější formou toho vztahu mezi konzumentem a producentem. Protože jsem přesvědčený o tom, že tak, jak jsou dneska farmářský trhy nastavený, tak jsou skvělým místem k udržování nebo oživování veřejného prostoru, k možnosti pořídit si možná lokální potraviny, tomu sejít se někde na náměstí, který by třeba jinak bylo mrtvý. Ale rozhodně to není cesta k zemědělství, který je šetrný a který je řekněme, trojního formátu, tak aby krajina a tak dále byla přínosná, příhodná. Protože jsem přesvědčený, že zemědělcům dvakrát zapomáhají. Já mám farmářský trh přímo před barákem a tam zemědělec nikdy nebyl ani jeden. Podobně jako fenomén Pedínek, který už dneska zase ten vztah jako oddálil a už je tam x prostředníků, Tesco prodává farmářský bedínky. Takže je to jako fenomén, který je uchopený tím, řekněme, supermarketovým způsobem myšlení, jak farmářský tady, tak bedínky. A těm konečným dvou hráčům na tom konci, tomu konzumentu a tomu producentovi, vlastně ty všichni mezi tím zase ubírají. Někde uprostřed, řekněme, prodej ze dvora, biokluby nebo potravinové komunity, lidi si obstarávající jídlo nějakým způsobem společně. A na konci ten fenomén KPZ, komunitou podporovaný zemědělství, který teda pochází ze západu, ale je to, mám pocit, že je to globální fenomén, který je založený primárně na tom, právě na tom vztahu těch dvou hráčů toho potravinového systému, který začne mít pocit, že jsou od sebe tak daleko, že jsou právě tím supermarketem a právě těma zprostředkovatelama tak vzdálený, že to vlastně ani jednomu z nich nevyhovuje. Že konzument je odíraný, stíraný všema mezi sprchkama. A to, co dostává na talíř, pokud si to neprodukuje sám, tak je v lepším případě hnusný, v horším případě téměř jedovatý. Byť to splňuje veškerý legislativní normy, samozřejmě, o tom žádná. A ten zemědělec na tom druhém konci tak je tlačený k tomu, aby používal takový metody hospodaření, které často jemu samotnému nejsou příjemný, protože likvidují jeho pole nebo cizí pole, protože týrají zvířata, protože mají často negativní dopady na jeho samotného, na jeho samotný zdraví, ale zkrátka ten systém mezi tím je tak silný, že často z toho není východisko, aniž by ten zemědělec zkrachoval nebo se za sebe vraždil. Úmrtnost za sebevraždama je jedna z nejvyšších mezi drobnýma zemědělcema, takže globálně. Tady nás takže ten vztah je založený na tom, že jídlo by mělo být především nějaký veřejný statek nebo veřejný dobro, a ne komodita, která je obchodovatelná. Což z toho jídla a z toho zemědělství činí zbuž, který na tom globálním trhu vlastně má jedinou tu finanční hodnotu. A ztrácí tu úplně zásadní, protože je to ten naprostý základ veškerého bytí lidského na tom, nebo nejenom lidského, ale pokud se bavíme o tom, že jsme lidi, tak toho našeho bytí na této planetě. Dalším tím důležitým vztahem je lokálnost, ale ne jako fancy záležitost, že kupuji někde lokální potraviny, ale jako ukotvení mýho samotného stravování v místě, kde žiju. To, co tady kolega říkal, přesně jakoby potraviny z místa má spoustu environmentálních benefitů, ale má to i vlastně tu přirozenou záležitost toho, že když jim to, co pochází odsud, tak jim to, co mi je opravdu přirozené. Prostě pomaranče, banány, ananasy, do našeho těla vlastně to nemají co dělat. Dalším aspektem toho vztahu, toho řekněme manželství, tak je to společenství, ta komunita.
ve chvíli, kdy se věci dělají společně, tak je spousta věcí, které se pro jednoho zdají těžký, rázem jednoduchá. A dalším aspektem je aktivní, participativní přístup k občanství, k tomu, jak se vůbec vztahujeme k tomu našemu úkolu. Jsme zvyklí individualisticky chodit si do toho supermarketu a nezajímat se o toho okolí. Ale ve chvíli, kdy se začneme zabývat tím, jaký ty potraviny bychom chtěli mít a kam bychom, a jaký zemědělství bychom chtěli mít, jakou krajinu bychom chtěli mít, tak nemůžeme jinak, než začít aktivně do toho systému vstupovat a brát ho do jistý míry do svých rukou. Ne pasivně čekat, co nám supermarket položí na legál, ale začít opravdu něco dělat. Což může být samozásobitelství, nebo to může být podporné zemědělství, kdy to tu produkci, tu tvrdou dřinu deleguju na někoho, ale musí mu dát nějaký vztah s ním. No a poslední aspekt, o kterém jsem už několikrát mluvil, je ta péče o krajinu. Já si myslím, že jak to tady padalo, že ekologický zemědělství a bio a ještě mrtvý marketingový koncept a produkuje málo a tak dále, tak to je samozřejmě všechno fakt. Ale principiálně, pokud zemědělství, tak jak je dneska nastavený, se netransformuje radikálně směrem k principům ekologického zemědělství, tak tady dlouho se obávám nebudeme. Protože už dneska je to celkem zřejmé, že ten dominantní průmyslový způsob zemědělství, který víceméně nastavili supermarkety a spousta dalších jiných záležitostí, je tak destruktivní na naší půdu a na naší krajinu, že jestli tam bude ještě dalších 100 let, tak si to ani nechci představit. No a ten vztah, který je tvořený těma dvěma stranama bez dalších prostředníků. A je to závazek. Je to závazek toho konzumenta, tomu zemědělci, že to, co ten zemědělec po tu tváře vyprodukuje, tak ten konzument za celou tu sezónu si odebere. A ty rizika, které se pojí s ekologickým hospodařením nebo nějakým šetrným hospodařením, tak přebere i ta druhá strana, protože teď jsme v systému, kdy to riziko toho hospodaření a ještě ekologicky, kde ty rizika jsou ještě vyšší, tak nese jenom ten sedlák. Je-li to rodina, malá farma, tak nese v podstatě existenční riziko na svých bedrech. A proto na západě malý rodinný hospodářství zanikají neuvěřitelným tempem a zaniká s nima nejenom ta všetrná péče o krajinu, ale zaniká s nima spoustu kulturních hodnot, spoustu sociálních aspektů, který to malý rodinný zemědělství sebou nese. Velká průmyslová výchovna na trůbeží maso rozhodně nenese takových pozitivních externalit, jako 100 malých rodinných hospodářství, který nahradila. Takže je to manželství mezi těma dvěma, kdy se znají, kdy o sobě vědí, co ten jeden nebo druhý potřebuje. A pak si na začátku každé sezóny si dají slib toho, co ten jeden druhý by od sebe chtěli a co si můžou dát, že budou to riziko toho hospodaření sdílet, stejně jako samozásobitelství, když se toho vyprodukuje málo, tak toho zkrátka budou mít, že ten závazek je dlouhodobý, manželství taky, když dneska už bohužel je krátkodobá záležitost, ale já mám pocit, že pokud někomu něco slíbím, tak bych to měl myslet vážně dlouhodobě. A vzájemně se si slíbí i to, že jsou ochotní diskutovat i o takové záležitosti, jako je cena, která se běžně tvoří někde vzdáleně na globálních trzích a my vůbec nemůžeme o ní diskutovat. Tak tady se ta cena tvoří tak, že ty dva jsou schopní si říct, co jeden potřebuje a co druhý může dát. Je to opravdu o vzájemném vztahu a komunikaci. Je to velmi úzce navázané v podstatě na, řekněme, transformaci myšlení směrem k ekonomice sdílení solidarity,
od ekonomiky, soutěživosti a snahy toho druhého oškubat. No a díky tomu můžou o to krajinu pečovat společně, ale nese jim to i nějaký ten jídlo a spoustu skvělých zážitků. Já vám děkuju za pozornost, ale jsem moc nepřetáhl. Já bych poprosil Honzu, aby tady zůstal ještě na chviličku, protože se budeme muset rozloučit, budeme se dodejít, tak měl bych ještě jednu otázku a dal bych ještě vám, když tak prostor se rychle něco zeptat. Ty máš už asi čtyřletou zkušenost s tímto konceptem, který jsi představil v České republice, náš zahraničí. Mohl bys popsat v rychlosti, co to pro tebe znamenalo, dodržování těch jednotlivých slibů a závazků za ty 4 roky a co třeba brání na tému rozvoji, nebo jak to se šíří tenhle koncept v České republice, co brání v tom učení? Brání tomu určitě těch několik slibů v tom kolečku a úplně nejvíc tomu brání ta aktivita, protože prostě jsme hrozně pasivní a jsme zvyklí čekat, co se stane. Když tady vidím spoustu aktivních lidí, tak jako mě to naplňuje optimismem a rozvíjí se pomalu, ale jistě. No, těch aktivních je čím dál víc a vnímají, že s tím naším potravinovým systémem jako celkem není něco v pořádku. Já bych otevřel ty tvrdosti prostor, jestli má někdo nějaký dotaz. Jestli ne, tak samozřejmě jsou dispozici a informace. Dokonce z několika. Takže jsem trochu poligamní. Jo, v průběhu času jsem prošel už jako několika skupinkama, kdy jsem pomáhal je spolu zakládat a v současné době máme takovou komunitu hospodářský kousek za Prahu, který teda jako produkuje potraviny, taková jako sdílená zahrada, která produkuje potraviny pro partičku asi 30 lidí. To v přímo Praze. Tak já jsem pracila s Olomouce, který jste byla schopná určitě zkrát namorat, že tam opravdu je zký pozemní tenci, které já jsem posledně zdalý pole a funkci na tím. Jo, neříkám, že to tak je všude, ale bohužel se to jako zvrtlo na mnoha místech, kde to takhle bylo. A tak převzal někdo jiný nějaký jako zprostředkovatel. Nepopírám, že takových trhů ještě je spousta, ale bohužel ten trend je jako zřejmý, že opravdu farmáři na ty trhy prostě jako nejsou už pro mě nastavení tím samotným svým nastavením, že od nich vyžadují to, aby ten zemědělec byl nejenom zemědělec, a když je ekologický, tak aby rozuměl přírodě, aby rozuměl ekologii, aby znal vztahy k tomu agrosystému. A to už samo o sobě je taková expertíza, kterou jako opravdu má od doma. Ale zároveň, aby byl marketér, aby byl obchodník, aby byl human resource zaměstnanec, aby byl PR odborník, aby byl odborník na obalovou techniku, aby byl odborník ještě možná ideálně na zpracování potravin. Tak z tohohle ohledu jako mám pocit, že farmářský trh jako nefunguje, protože že tohle všechno potom zemědělci vyžadují a já si myslím, že je to jako moc, že to prostě dlouhodobě neudržitelné. A ještě na mě druhá část je zase ta otázka, kdo na tom nejvíc vydělává. Já jsem přesvědčený, že farmářský trhy, které jsou organizovány ze zhora, díky předtím, v Anglii třeba je spousta farmářských trhů, které jsou organizovány asociacemi, družinami a zemědělců, tak pak je to jasný. Ale tady jako ten odliv prostě toho kapitálu do nějakých třetích rukou je a je to tak jako na všech těch úrovních.
Takže to mám pocit, že to je problém, který se s tím prostě bojí a bude se s tím bojit, dokud prostě budeme nastaveni na takový způsob uvažování, kdy cílem je poškubat jeden druhý. Nejjednodušší podívat se na naši webovku kpz.info.cz, kde jsou informace o tom, jak takovou skupinku si vlastně založit, nebo jak, kde se připojit k něčemu už existující. Já mám takovou věc z kpz.info.cz, takže znám. A mě se to zvědělo, že to o té komunitě, ale vlastně říkáte spolu, že asi je to tam stále, musím vám tam dělat půl kolíčí, kteří se komunitě, jako nechcou scházet. A teď jde o to, protože mám ty nápady, ty rezolučníky, které by mě radši jako vyloučila z těch kapitolí, protože my potřebujeme zároveň se jako podporovat, že o tom velmi všem, aby jsme ještě ani neviděli, jak je to názor, je možný tam být i v tom nasložení, nebo že nám to fungovat dlouhodobě, protože na to narážím jako opakovaně, pořád se schází pět lidí. Moje zkušenost je taková, že není možný lidi do ničeho nutit. A že je dobře, když jako jsou ty aktivní, a vždycky jsou. A oni ty pasivní, jako buď to vymizejí, anebo se aktivizují. Já jsem přesvědčený, že si každý má v tom životě jako svoje vlastní cykly a potřeby. A jako dát mu ten prostor a ta otevřenost je jako mýho pohledu strašně důležitá. Takže ty pasivní třeba časem zjistí, že to pro ně má smysl se aktivizovat. A když ne, tak ne, tak je dobře. Myslíš si, že je to alternativa pro všechny? Asi především nemyslím, že je to alternativa. Že to slovo nemám rád, že to... No, nebudu se zapírat. Jestli je to pro všechny? No, je to pro všechny, kdo chtějí se svým životem dělat něco víc, než nakupovat v supermarketu nebo se nechávat někým někam vést, tak pro ty to asi je cesta. A těžko říct, že to jsou všichni, každý jiný a proč ne, jo, to může být pro všechny, ale ne v situaci, kdy prostě jsme zvyklí na to sedět u televize a konzumovat.